Takže čus lidi, vítáme vás u dnešní recenze na Airsoftovou sniperku L96 MB01C upgradelou z Airsoftu Pro. Tak jdeme na to. 2000 years later. No, doufám, že ze zbraní nic nebude. Jdeme na to. Tak tady vykování znaku, papírek. Dáme na bok. Tak. Tady máme kuličky. Jo. Tak to musíme jde. Tak čím začneme ještě? Můžeme Tak dneska. Můžeme s koupem. 30, no. Tak bude s hlínou nebo ne? Recenze na tenhle skoup byly fakt špatné, takže uvidíme. Jak rozpadla. Jo, to jsou ty náhradníky. A i gumičku si dostal. To je dobře. A jako je nějaký rozpadlý? Tenhle skoup je v originál balení. Z případku. Tak co, je dobrý? Aspoň trochu vidět něco. To můžeme si říct. Takže, tak teď vem něco ty. Teď se můžeme podívat na samotnou sniperku. To je jedna část té Jo. sniperky. Sniperka vypadá Je. v pořádku, nepoškrabaná. To je na čištění. Sniperka zatím v pohodě. Tak já vezmu druhou část. A je... To musíme dát trochu testu. Tohle je těžké, nevím jak ta tvoje část, ale tahle je těžká. Tahle moc nezas tak ještě. Ne, ukáž. Aha, to je hodně velký rozdíl. Sniperku si můžeme položit tady. Ty máš co? A sniperky. Taky v pořádku. Tak dáme popruh. Tady je jednoduchý popruh k tomu. To tam vidět asi, jo, že? Tady máme zásobník na 23 rán. Jsi v pohodě. Jo, tady máme dvojnožku. A i plničku. A imbus na hopa. Plnička. V pohodě. Dvojnožka. To taky asi hodně v pohodě. Ještě nějaký minibox. Opening. Jak to funguje, to nevím. A ještě nám k tomu přišli. Co to je, Adame? To ty budeš vědět. To je namířidla. Tak. Nebo? Měřidla to skoro. Ne. Možná jo. Nějaká blbost. Já nevím. No, tak jdeme se podívat, jak to... Tak my se vám ozveme, až to se skládáme a pak vám to ukážeme. No, takže snipa, jakože... Je tam pár nevýhod a pár výhod. Ty nevýhody, jak jsme to chtěli nabít, tak nám tomu odpadla taková malá součástka. Takže jde to nabít fakt těžce. A vám já ji ukážu, jak vypadá. Jo, teď mi zase vypadla. Prostě taková mini součástka. A jde to vidět? Tak půl hodiny jsme zjistovali, jak to tam patří, ale jak to tam dát zpátky. Ale přišli jsme na to, takže jako je to v klidu. Jako zvuk. Jo. No a ty výhody. Jakože scope podle recenzí byl špatný, ale je dobrý. Velmi dobrý. A i dobře jste řízený. Dvojnožka. To jsme ještě nezjistili, jak se to rozdělává. Ještě tady máme popruh. Ten tam taky zkusíme dát. Co bude patřit? Takhle asi, že? Tady je jeden bod. Za mě jedna z nejlepších budget sniperek asi do 4,5 tisíc. Tahle sniperka je ta upgrade ještě od Airsoftu Pro, Jo. takže byla asi o 600 drahší. Za ty peníze za mě je dobrý. To je jedno. No ještě se uškrt tady. To je fakt kvalitní popruh. Teď se bojím, že mi to spadne na zem, kámo. No, takže popruh nedoporučuju používat, ale možná se bude dát nějak prodloužit, zvětšit. A to zjistíme až někdy jindy.
zásobník. Do zásobníku jsme furt nezjistili, jak se tam dávají kuličky. No trochu jo. Jako trochu jo, ale furt jako moc ne. Je to prostě takové divné. No a, no, co ještě? To asi Asi vše. Takže Snipu máme otestovanou a máme s ní smíšené pocity, protože s těma 0,40 gramáž kuličkama, tak to lítalo úplně špatně, ale zkusili jsme tam dát 0,28 a 30 a ty lítají fakt jako perfektně, takže tak no.